Ahoj přátelé, jak se máte? Doufám, že skvěle. Vítejte v další pokračování hry Alien Isolation. My hrajeme za Amandu, která pátrá po stopách své matky Ellen Ripleyové, která zmizela na lodi Nostromo. Teď jsme na stanici Sevastopol a momentálně se nacházíme v továrně na syntetickou kapalinu v Sixan Synthetics. A takový hlavní úkol je vrátit se s lékárnou k Taylorové. Dostaň se přes Sixan Synthetics a najdi jinou cestu tranzitu, kde čeká Samuel s Taylorovou. Tady máme různý záznamy, které nacházíme cestou, záznamy z Nostroma, z té vesmírné lodi a tady potkáváme a hledáme různé osoby, většina jich je nezvěstných a ty, co najdem, tak jsou často mrtví. Jdeme dál. Nějaká továrna tady, výrobna. Tady ovládací panel. Pomocí něhož můžeme ovládat prostě to okolí, no. Vypnout, zapnout. Co potřebujeme? Co je možný zapnout, vypnout? Já zkusím třeba, ať to tak neřve. Bootování systému. Signál kamer. Teď jsem to asi vypnul. Signál kanel se... Kamery jsem vypnul. Ale začal nějaký čout. Vypnem to všechno. Já vypnu i tady ten přístup dveřmi. OK, jdeme dál. Jsem to zastavil. A už je klid. Tam někdo kašle vedle, tam budou lidi, nebo androidi. Administrace. Aha, já jsem si zavřel asi dveře. Už je zpátky. Měli bychom zůstat pospolu. Zvládneme to. Jsem slyšel přes tu zeď. Takže dveře asi musím zapnout. Abych se odsaď dostal. Jdeme? Dobrý. Jdu doprava a tady nahoru. Tady neprojdu. Tak kde tě máme, vetřelči? Já mám když tak takhle revolver připravený. Takže my jsme na mapě tady takhle. Směřujeme. Pak mám takhle jakou kruhovou nabídku. Lékárničku, různé bomby, světlici, obušek, zase ten levorve. Ten si necháme při ruce, ten je nejúčinnější. Jdeme. Tady se dá líst. Seberu senzor. Můžu tady i prolíst, jo. Ale není potřeba teď. Tady bych třeba utíkal před těma androidama nebo těm vetřelcem. Jo, takhle. Vlastně poznáme, kde se nachází ten vetřelec. Tak máme tady. Můžeme uložit. To taky uděláme. Nějaký kanceláře bere. Senzor. Koukám i na ty plakáty. Já to opravdu vychutnávám. Co si tady píšou? Na co si tady dělají reklamu? To je něco, tablety na spaní. Pak člověk si to víc vychutná, ten příběh, že jo? Vypadá jako už Mareš trošku.
Tady to uložíme. Super. Zde jsme o krok dál. Přepsat uložená data, ano. A nevím, jestli tady v tom počítači někde se dostanem. Musel si vyplít ty počítače. Jdeme dál. Jsou různý značky. Jsem slyšel ty hlasy, no tak počítám. Někde už budou zase nějaký lidi, nebo... Ale tam. Jo, syntetici prostě zabíjej. Zapomeň na to, říkal. Hele, etano. Ani nepamatuju, když jsem se naposled vyspal. Měli bychom se držet pohromady. Ty to zvládneš. Směs. No dobrý, všechno sbírat. Protože z toho se dá vyrábět. To vybavení. Jedno by měl vědět, co se děje. Hele, nešli jsme tady. Je to klidně možný, proto jsme taky slyšeli, oni byli nad náma. Nějaký kous, oni jsou z toho chudáci. Recepce. Six and Synthetics. Je tady. A tady je nějaký kontrolní centrum. A tady je nějaký pěstování jakoby rostlin. Fluid plant. Co najdem tady? Jo, tady je nějaký ten android, jak jim tam slouží, ale... Bohužel pro mě jsou hrozba tady teda. A když je potkám, tak jde o život. Aká lékárna. Tady máme málo energie. Můžeme prohledat. Vzít vše. Berem. Berem. Máme televize. Radši bych to došel uložit. Zase. Čím víc kroků uděláme, tím méně to toho potom uložení musíme opakovat. Jdeme do mapy. Jsme tady. Při recepci. Transit věže. Zdravět. Zkusíme. Myslím, že tudy jsem měl jet. Úkol aktualizován. Detektor pohybuje slyšet. Hele. Dostaň se na transitní spoj zdravět. Je dobrý. Jdeme dobrou cestou. Myslím, že to sem beru tohle zrovna. Tady taky cesta. Tady taky. Kudy my se vydáme? Můžeme si něco vyrobit? Lékárnu třeba? Jako čím víc lékárniček, tím líp, no. Jo, já ji nepotřebuji. Tečko, jo, mám dost zdraví. Světlici. Já hlavně ten revolver ideálně a tu lékárničku si hlídám. Takhle máme revolver. Koukám na mapu. Kde pak to jsme? Takže dostaň se na transitní spoj zdravě.
Jsme tady. Že my musíme takhle sem projít. Už jednu jakou cestu. Ale pak doleva teda, jo. Co to bude otevřený. Tiskneme. Otevřeli jsme. Oh. Jsou zvuky. Jo, tady je vidět pěkně do toho vesmíru, to je super. Větrák, tohle berem. To se na ty výroby různý. Tady je výtah. Nepotřebujeme. Koukneme se toho, do toho vesmíru trošku nakoukne. No, nějaký planety. Tady pokračuje ta stanice Sevastopol tamhle. Ladičku. Tady. A teď tam ty signály. To je tenhle. Kde tam je pak? Tenhle? Ne. Že znova. Tady chtěl 4 kody, já byl zvyklý na 3 vždycky. Tady. Kód přijat, no konečně. Že jdeme. Střelec není. Blíž. Sixen Credit Service. To tady asi mají taky nějaký potom motivace, ale mě ne. Sides of Sevastopol. Towerlink. Transit system. Taký lůžko, to je trošku... Jo, chtěl říct jak nemocnice, San Cristobal Medico. Tak je tady. Aktualizovat mapu. Já jsem ho udělal dobře. Berem vše. Inventář plný, rozumím. Potřebuješ plazmový hořák. OK. Klikneme na mapu. No už se tady blížíme. Tady k tomu zelenému kolečku. A takhle dolů, jo. Jo. Říkal jsem vám jasně, abyste dostali. Špatně slyšeli. Hele. Identify yourself. Abyste kdo? Ripley. Ripley. Z kosmické lodi Torrens. Jo, to je ta Tylerová. Tak konečně jsme u ní, tyjo. To mi to trvalo, než jsem ji našel. Lékárničku mám pro ní. I've seen the creature. Viděl jsem toho tvora. I don't know. Co to je? Nevím. Přitáhl to sem Marlov, kapitán. To je ta loď. Zůstalo na stanici nějaké bezpečné místo? To teda se nějadrojdi. Taylorova potřebuje pomoc. Dokud nikdy nemůžeme vzít. Then let's go. We need the transit to get to HQ, but it's down. Transit control is upstairs. Dostaneme se tam jedině transitem, jo. Samuel says you're an engineer. Vládání transitu je nahoře. Seeing as you screwed up the trap. Tak jdi a buď užitečný. Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone. Waits, potom se o tom popovídáme. Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch. Ricardo, napoj se na její vysílač. Tak já jí chci pomoct.
píči. Taylorové. We really should hurry. Taylor. Měli bychom se upohnout. Don't worry, Samuels. Neboj se, Samuelsi, dostaneme z toho. Okej, no když už tady na mě takhle čekala dlouho, tak se ještě chvíli vydrží. Koukneme se teda, kam máme jít. Máme jít tady. Kam nahoru. Otázka, jestli teda... Takhle jsou ty patra. Měním patra. Tady jsou asi dvě. Já zkusím, můžeme jít možná výtahem, ale tohle nejde nahoru. Takže já myslím, že my musíme tady. Hele, každopádně to uložíme. To jako se nechci vracet zpátky. Takže přepsat uložená data, ano. Super. A myslím si, že jdeme tímhle směrem. Obnovit energii. Tady to vypadá dobře. To zkrátka zkoumám kolem. Koukneme ještě. Jo, takže my jsme tady. Už blízko. Směr máme dobrý. Tak tady asi neprojdeme. To se mohlo hodit. Vím, že nějaký dveře jsem otvíral taky násilí. Odstranit zábran. OK. Dobrý. Takže tady jsme se dostali. Přivolat výtah. A to teda nejde projít. Takže tady přivolat výtah. Já jsem věděl, že máme jít někam nahoru, takže to by mělo být v pořádku. Je střelec někde. Že jsem tam našel teda hodně lidí, to mě překvapuje, kolik nás ještě je, jo. Znovu aktivuji tranzit na hlavní konzoli. A je vetřelec. Nemlátí tamhle dolů do těch dveří. Mám ho tady na senzoru. Zábleskový granát. Mám tady nějaký ovládací místnost. Bouchá vetřelec bych si vsadil. No. Štěstí. Abych se nedivil, tyjo. Proč jdeme pryč. No on tam určitě přileze, že jo. Po nějakým mým kroku. Tak já bych to nejradši někde uložil. Můžeme zalít, schovat se. Jánka to někde uložit. To je pěkný horourek, když tamhle víme, že kousek bouchá vetřelec do dveří. Odblokujeme to? Někdo tady všechno vypnul. Abych neotevřel tomu vetřelcovi tam. Někdo tady? Ano. Ježiš. Proč? To jsem teda nevychytal.
Já myslím, že je s náma. Že to máme tady ten safe. Dobře, dobře. Já myslím, že je s náma. Ale my už víme cestu, jo. OK. Takže pozor na toho týpka potom. Vypadal normálně, já nevím, co teda mu šiblo. OK. Čekáme na výtah. Čítám, že mám nabito. Zdál, že to nestřílelo ten revolver. Tady buší ten vetřelec. Sebereme zábleskový granát. Zapnem to. Se připravím zbraň. Tady půjdu dolů. Jsem pěkně skrytý. A tady ještě. Použít páku. Dobrý. Teď už si na nás nepřišel. Seberu tu zbraň, co má? Nebo neseberu? Prohledat? Má nějaký senzor, etanol, náboje, ty chci. Proč si takhle pro nás šel, jsi mohl žít? To furt do toho mlátí. Jo. Je tam dole. Já nevím, ještě tady něco mačknem. Je to asi vyplý, tohle ještě svítí jako. Koukám na úkol. Odemknout ovládání transitního systému. To je tady kousek ode mě, jak stojí. Co je tohle? Odpad. Z toho se vyrábí ty vybavení. Já čekám, kdy se tam ten vetřec dostane. Odemknout ovládání transitního systému. Tady je hlavní úkol. Znovu aktivuj transitní systém. Najdi způsob, jak reaktivovat transitní systém, ať můžeš odvést Tylerovou do kanceláře koloniálního šerifa. To zelené. No, nám to asi poradilo. Že máme už jít. Ale znovu aktivuj transitní hlavní konzoli. Co to je? Tady nemáte být. To nepůjde opravit. Vrať se k transitnímu spoji. Neandroid. Na ně nechci vystřílet zase zbraně, že jo? Ale mám naštěstí dost nábojů. Evoky. Je, že nějakým bobuškem mu to moc neublíží a on hrozně vydrží. No konečně. Prohledat. Etanol. Ještě máme náboje, dobrý. Co tady bliká?
Velká mapa. Koukneme. Vrať se k transitnímu spoji. To je kde? Je tady. Že možná jak jsme přešli, tak zase zpátky. Navízelo by se to. Jenom ten vetřelec, aby nevylez. Tam někde na mě možná bude čekat. To je rozbitý. Tak to děkuju teda. Kudy vede cesta? Ovládání tranzitu. Tady je to další patro. Jo, tam jsme byli předtím. Hele, to tady je otevřený a tady byl ten vetřelec. Já to chci uložit. Dvě zbraň, mám tam dva náboje. Tři. Čtyři. Čtyři náboje. Please, já chci ukládání. Zabil senzor, máme toho dost. Tak já nepotřebuji ani tu lékárnu nějak řešit, jo. Že mám zdraví dost. Inventář plný. Chudák. Krve. Tak je tady. Jediná cesta naše. Do toho terminálu, Sevastolink. Osobní. Napraskal jsem tě. Poslouchej, ty šílený parchante, myslíš, že se ta mrcha vejde do pitomí transitní káry? Sedíš tam na ovládání, kterým se dá přepravit odpojit od Apolla. Tak to sakra zapni. Hromadné zvukové služební. OK. Tady ukládání. Super. To jsme chtěli. Tady je hororová muzika. Z rádia. Co můžeme použít? Vinový hořák. Přestem otevřeme další dveře. To je super. Řezačka, získáváš plynový plamen. Jo, ten nám zase umožní širší přístup po té Sevastopoli. Sebrat odpad nepotřebujem. Koukno. Dobrý. Střelec tady není. Kam vede naše cesta? Takže dobrý, jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, co vám na hře a příběhu zaujalo, jestli jste hru hráli nebo si pořídíte, napište jakýkoliv dotazy, tipy, které vás napadnou, já díky moc za podporu mojí tvorby, mějte se fantasticky a dávejte na sebe pozor.